Zdravím, jsem vaše AI asistentka Alexa pro instalaci aplikace Modrint App a následné instalace modpacku Buduj Plus pro hráče s placeným Minecraftem. Společně si vizuálně ukážeme, jak na to. Jako první si otevřete webový prohlížeč PS, nezáleží jaký. Do vyhledávače vložíte odkaz, který nás přesměruje na samotnou stránku. Na stránce kliknete na zelené tlačítko Download the Modrint App. Stažený soubor otevřete a dále postupujte podle pokynů instalace. Po instalaci otevřete aplikaci Modrint App. Vpravo nahoře otevřete ikonu Steva. A potom přidejte účet pomocí zeleného tlačítka. Tím se vám otevře okno, kde se přihlásíte k Microsoft účtu, na kterém máte Minecraft zakoupen. Po přihlášení do aplikace klikněte na lupu v levém sloupci. Poté do vyhledávacího pole Search Modpacks zadejte Buduj Plus, tak jak to slyšíte. Poté klikněte na zelené tlačítko Install a vyčkejte, než se vám vše nainstaluje. Dále klikněte na domeček v levém sloupci. Po nainstalování všech souborů hru jednoduše zapněte kliknutím na zelené tlačítko Play. Nastavení si přizpůsobíte dle svých preferencí a můžete zapnout server. V průběhu připojování na server na vás vyskočí očekávaná chyba neboli ověření účtu. Pro vyřešení tohoto problému si otevřete Discord a v kategorii Minecraft otevřete MC Chat, do kterého napíšete lomítko a hned za to Verify a 4místný kód uvedený na obrazovce Minecraftu. Správný zápis je uveden vpravo na obrazovce návodu. Jakmile vám Discord napíše, že jste ověřen, můžete se bez problému připojit, PS, pokud vás již přidali na whitelist. V případě, že tam ještě nejste, budete muset počkat. Čas vyřízení není určen. V případě jiných problémů kontaktujte Minecraft podporu na Discord serveru, tým se vám bude věnovat co nejdříve to půjde, takže nemějte obavy, když nikdo nebude odpovídat. Tímto bych se s vámi chtěla rozloučit, snad se uvidíme i při dalších návodech.